tak dobrý do piči. Kámo, kapsy, vole. Ne. Spala super, nebudem vycházet, tam budeš zlandit. Já jste chci vycházet. Kde? Na pět. A jo, tak pojďte, ale ty piče, jestli tam zase budu sám. Oni, o, Lamson, vole, Mucin! What? OK. Je Lamson. OK. No, oni ho vzali, že jo? Dobrý, já nejdu. Vzali Lamsona, jo? Já nemám prostředky na to. No já taky nemám. Ah! Ty pičo, kam se sám posral? Crack. Pičo, má snipu nahoře. Pičo, já nemám matro na to. Já jsem dal týpko, mi to padá, jo? Já mám 16 matro. No, tak to na. Fednem za violetem? Já pednu za violetem. Já jsem měl, ale nemůžu krenkovat. Violeta, potřebuješ help? Má snipu, nedělej to, vole. Já mám dávnou scope. 140, dynamo. Nice. Nahaj. O! Ježiš, pokrý. Ne. Ježiš, on píká koko, já jsem je skliknul. Kámo, co dělej? Můžu 99, borac? 50, nahaj. Takže já jsem snipe, borac. Dobrý, pedu nahaj. Jsem nahaj, jsem nahaj. Rock. Tak, další. U mě dva. Já vidím. A oba mají crack, vole. Ale to se dělo, jo. 120? Jak může být crack? Já můžu dostat 120. Jdeme dozad. Minus 90 u mě, nahy. Pomoc. Kamo. Ty píčo. Já nemám matku. No, já si... Ty píčo, ty prostě řekneš, že jdeš sám, no jenom mám v zádech, kámo. Já nevidím. A kila. Já nevidím přes tak si plebanej. Paděl, já nemám. Nahoru. Marky, jste tam pět. Jo, na Ečko ripli. A, tady je, Gajo! Verovskin! Zajeb ho! Já nevím, kde je ten koko s tou snipou, já se tak bojím. Pod nama běhaj, pod nama běhaj! Pak oni jsou těch brikových. Tomu ať vás netrpnou hlavně. Ti pednuli. Já nevidím, aha. Jde byly jenom dva jako. Jo. Počkej. Ten na ně, na? Mně přijde, že tam ještě byl někdo, vole, tam fajtu. Jo, je tady. Tady v tom briku. Tady někde je tady někde, kámo, u nás, možná nahoře už. Nevím, upadnou. Však my jsme nahoře, na? Kámo, někde tady byl, viděl jsem ho, jak tam probíhal. Ne, pak si podívejte do replay, na 100% tam byl. Ona musela nějak sniknout tohle prostě a někdy. Můžete jít za mnou, tady jsou týpci. Máš ještě P2, jo? Tak. Ček. Jsem nechal, proč jsme nemohli vzít toho taxíka, ty kokot pojebanýho. Ne, pojďte pedlou. Co? Já třeba toho krypla, jak dostane, vole. Jdeš, buste, fandíme ti. Možná kdybyste nesnipili jak slabý kurvy, vole, až jde za mnou. Nechce. Ale... Ten první dostane headshot snipe. Buste, možná kdyby si nesnipil jak slabý píčus a šele fightit, prostě. No jako už dva dostali 110, vole. Jo, samozřejmě. Za chvilku dostaneš ty píčo. Kámo, ono je 10 lidí a my máme 3 killy, kámo, to ti zajebalo ležit na gebulu. No protože vole... No protože tady no, je no. Týpek, tady je týpek, já jsem tady viděl. Ale viděl. Tamhle je týpek, busta! Ty píčo, ono skočí dolů. Pedni nahaj. Počkej, to bylo z boku! 110 jeden. Je tam skočit dvě, jo? Tady je. Kamo, já vás nejsem. Aha, trepujou mě, vole. Pebený kokotě. Pojďte nahoru. Pojďte nahoru.
Dostal mi 166 pek. Mě tady půjde do píči. Dobrý, dostal jsem banger. Healuju se. Ty healuj. Kamu, pojďte naha, ono tam ještě jedno duo u Tomáta. Kamu, to jak to hrajou, vole. Nevím, je to jak sram. Oh my. Tady je. To možná tak solo píče. 110 znova, mě došly náboje do AAAAAA! Náboje do snipy někdo? Dobrý, já si jdu pro refresh. Učené, tý bloom. Bylo tam má jedno, jo. Náboje do snipy pals. 10? Jo. Kolik chceš, vole? Já bych vám jenom rád sdělil, že ten kokot snipí na tý hoře pojebaný. A ke... Ono, že jí 9 lidí? Tam skočit, vy jo, prosím, já se tady nudím. A co, na tyhle dolů? Jo. Kamo. Tam jsou větry a už dole. Dobrý, jdeme. Tady. 31, vaj, jde. Edit! Jak kde jsou, vole, tady jsou tak 4 mrtvý kapsy do píče, vole. Já jsem tady zajebal. Já mám jeden kill z toho, zjíš to? 81! Kamo, ty kokore, já mám OK, že, I'm done. Že prej, kde jsou, kamo, tady mrtvý 6 lidí, vole. Kdybyste měli jsi... box, to já měl se zmetlit. To nebylo víc, prosím. Všichni si jáme prdel, kurva. Na tady dopad? Mám dát headshot snipe? Dalej. Ty vole. Jo, tam, dobře, já tam dojdu, vole, to bychom byli nechali dřív, že to tam. A, už jsem má strom? Píče, jde dolů. To jde má zónu, kámo. A kde jsou všichni, kurva? Že není zóna, vole, tady na kopci. Oni jsou tady, oni byli v tom boxu u něj tady. Nix, vole. Kámo, no to ne. Dochází mě místo na podložce a... A já se bojím. Já mám rovnou scope! Já mám rovnou scope! Jeden nekrek, jeden nekrek! No scope! Dead! Píčo, oni tam byli tři v tom buši. A ten týpek tam k ním naběhnul. Co jsi říkal, kde jsou, vole, jako ty kluci, vole?